Co s plastovým odpadem? To je otázka, která momentálně rezonuje společností. Řešení na globální úrovni je zatím v nedohlednu, a tak nezbývá, než začít u sebe. Ale jak začít? Co můžeme udělat, abychom jako jednotlivci zamezili nadbytečné produkci plastů? Na tuto otázku se pokusíme odpovědět v prvním Tišnovském magazínu. V dnešní epizodě našeho pořadu se podíváme na zoubek konceptu Zero Waste Life, tedy životu bez odpadu. Seznámíme vás s mladým člověkem, který se tomuto věnuje. Čau, Martine. Čau. Na návštěvu jsme se vydali k Martinovi, který je studentem Tišnovského gymnázia a zároveň se zabývá Zero Waste Life, tedy životem bez odpadu. Martine, řekni mi, prosím tě, co to vlastně znamená ten Zero Waste Life pro ty diváky, kteří o tom ještě neslyšeli? Tak Zero Waste Life znamená nejjednodušší v překladu nulové plýtvání. A lidi, kteří žijí tady tímto způsobem života, tak se snaží netvořit žádný odpad. A jak ty ses k tomuhle tomu dostal? Tak já jsem se k tomuto projektu dostal přes svého kolegy Radima Kučery. A vzniklo to vlastně z debaty o odpadu, kdy jsme si uvědomili, že vlastně odpad našich rodin je až moc veliký a ani některé odpady se nedají zrecyklovat a říkali jsme si, že nechceme, aby vznikla tady do budoucna nějaká skládka na Tišnovsku. Tak jsme to chtěli změnit. No a jak je to vlastně ve světě? Je to obvyklé, tady tenhle ten životní styl naprosto bez odpadu? Tento životní styl zatím není obvyklý, ale docela se rozvíjí a právě o to se snažíme a i my společně s Radimem. Já jsem se byla zeptat různě po Tišnově náhodných kolendoucích, jestli znají Zero Waste Life. Tak se pojďme společně podívat, co nám řekli. Pánové, já se chci zeptat, víte, co je to Zero Waste Life? Nevím. Ne. Jaká nula něco, nevím. Ne. Vůbec netuším. Teď jsem to nedávno právě četla, to je něco špatného. Tak podle výsledku ankety to vypadá, že v Tišnově zatím moc velké povědomí o Zero Waste Life nemáme. Jak myslíš, že by se to dalo změnit? Tak když se řekne Zero Waste, málo lidí si baví, jako co to je, ale třeba když to těm lidem přeložíme do češtiny, tak už si mnozí dokážou představit, o čem je řeč, a pokud tak ne, tak jim to vysvětlím a takhle se to dá třeba nějak rozšířit. Takže se ti to běžně stává, že řekneš, že děláš Zero Waste a nikdo neví vlastně, o co jde? Říkám Zero Waste a pak hnedka přeložím, vlastně, aby lidi měli nějakou představu o tom, co to je. Mm-hmm. I přesto, že teda to vypadá, že o Zero Waste toho zatím moc nevíme na Tišnovsku, tak přesto Češi obecně jsou dobří ve třídění odpadu. Myslíš si, že to stačí nebo nestačí třídit ten odpad? Přece jenom tohle vypadá jako nějaký další level. Ano, je to další level. Vlastně náš takový slogan je, nejlepší odpad je ten, který ani nevznikne. A když nevznikne, tak se nemusí ani třídit, ani recyklovat, a to je právě ten největší účel toho Zero Waste. No a dobře, tak nestačí třídit, říkáš teda neprodukovat žádný odpad, ale přece jenom všechno kolem nás je zabalené v plastových obalech, kupujeme si plastové tašky, tak za co máme tyhle ty věci reálně nahradit? V poslední době vzniklo většinou ve větších městech spoustu bezobalových obchodů, takže si myslím, že to ani není moc těžký začít nakupovat takhle bezodpadově. Já jsem opět se teda vydala do ulic Tišnova a zeptala jsem se právě opět náhodných kolendoucích, jak by začali, kdyby měli začít právě se životem bez odpadu. Tak pojďme se mrknout na výsledek. A kdybyste k něčemu takovému chtěl přistoupit, jak byste postupoval? Co vás napadne jako první, že je potřeba udělat? Tak třeba si při každém nákupu nekoupit novou igelitku. A asi omezit obecně ty sáčky a podobně. No, tak to nevím teda, jak začít bez odpadu. Odpad se dá akorát třídit nebo tak, ale bez odpadu to nejde.
Předtím, než ho vůbec vyrobím, tak já si myslím, že kdyby ty výrobky byly třeba v přírodě rozložitelné jako rychleji, nebo prostě, aby nezůstávaly v přírodě nějakých desítky let, stovky let, třeba plasty a takhle, kdyby byly rozložitelné vodě nebo takového? Netuším. Nevím vůbec, nevím. Já nevím, ale hlavně nenakupovat balený potraviny, to je hrozný. Já se snažím nekupovat jako igelitový pytlíky všechno, ale stejně vyhazuju prostě pytel, no, hrozný. Jenom odpady, no, to je nenakupovat prostě balený věci. A to bychom museli přestat používat plasty v prvé řadě, že jo? No, papíry, které se dají zpracovat, ty by se mohly používat, sklo a takové přírodní věci. To asi žít někde v pralese. Takže někteří naši respondenti nevěděli vůbec, jak by začali s životem bez odpadu. Někteří správně naznačili, že by bylo potřeba omezit plasty. Jak konkrétně třeba TIS nahradil třeba plastové tašky? Tak igelitový sáček můžete nahradit látkovou taškou. PET-lahve můžeme nahradit nerzovou lahví a brčka můžeme nahradit právě taky nerezovým brčky. Je to úplně jednoduché, když jdu do obchodu tak a chci koupit 10 rohlíků, tak prostě mám svou látkovou tašku a nepotřebuju používat zbytečné plasty. A když zapomeneš tašku doma, koupíš si plastovou tašku? Nezapomínám. Nezapomínáš, takže o tom to vlastně asi je, nezapomenout nic doma. Musí se na to ten člověk prostě zvyknout a brát si to s sebou pořád. A jak na to reagují třeba v obchodech, když si takhle nosíš třeba, já nevím, na pečivo vlastní pytlík, nějaký látkový? Neřekl bych, že na to nějak reagují, prostě to vezmou tak, jak to je. Že si jako nestěžují. Jo, takže žádný negativní ohlasy. Žádný negativní ohlasy. Když si to tak vezmu, tak v supermarketu je to asi jedno, že jo, do čeho si dáš třeba rohlík, ale když přijdeš do pekárny někam a podáš takhle té paní, že to chceš dát vlastně do vlastního pytlíku, jo, a většinou dámy už mají nachystaný vlastně ruku, že jo, v sáčku, že ti to takhle vezmu a jim zabalí, jo, tak nestalo se ti někdy, že by ti třeba jakoby se tvářili, že třeba zdržuješ, nebo že by to vzali nějak obecně negativně? To se mně nikdy nestalo, ale je to možná tím, že tam jdu a automaticky dávám už tu látkovou tašku, nebo ty látkové pytlíky, podle toho, do čeho to chci. A neptám se, jestli by to ta paní mohla dát tady do tohohle. Prostě to dám automaticky. A žádný překvapení se nekoná třeba? Jsou na to zvyklí? Já se nesmím tvářit překvapeně nebo zaskočeně. Prostě já už to mám jako automatiku, takže. Takže když tam prostě přijdeš s tím, že tady je taška, prostě je to normální, tak dámy to berou jako, že je to normální. Je to normální, přesně tak. Tak to je super, to je dobrá reakce. A já s tím musím říct, že my jsme se taky šli podívat po pekárnách a právě jsme zjišťovali, co na to prodavačky v pekárnách, jak se na to tváří, a ukážu ti, co nám dámy řekly. Dobrý den, slečno, stává se vám někdy, že přijdou zákazníci a chtějí pečivo do vlastních sáčků, jako jsou třeba tyhle? Do látkových ne, ale do obyčejných sáčků ano. Takže chodí třeba s vlastními plastovými sáčky? Ano. Ano, stává. Jak často? Jedna paní chodí pravidelně každý den a je to potom různý. Není to pravidelný nějak, že by chodili. Ano, v některých případech se to stává, že jdou s vlastním sáčkem. A kolik těch plastových tak spotřebujete za den? Zhruba kolem 500 kousků. Přibližně 200. Vesměs takhle tu jednu ruličku za den, což je asi 200 kusů. A kdyby každý takhle chodil s vlastní taškou, myslíte, že by to mohlo nějakým způsobem třeba zdržovat provoz? Nemyslím si, že by to zdržovalo. Vezmu od zákazníka sáček, naskládám do toho, je to tak, jak když přijdete a utrhnete tady ten, takže myslím si, že to nezdržuje. Jako nemyslím si, že by to úplně jako zdržoval nějak provoz. Myslím si, že kdyby každý došel se svým sáčkem, tak by to bylo celkem jako kdyby v pohodě. Kdyby to nebylo nějak zásadně hrozný. Podle mě si myslím, že ne. Tak podle výsledku naší ankety to vypadá, že nějací lidé vlastně s vlastními pytlíky látkovými chodí, ale není jich moc. A těch sáčků zhruba v těch pekárnách je kolem 200 až 500 denně, což je docela hodně, řekněme si to na rovinu. A zároveň ale jsme zjistili, že někteří tedy chodí i s plastovými pytlíky svými, takže se zdá, že se snaží používat znovu. Co ty na to? Je tohle taky cesta? Určitě je to lepší, než si pokaždé brát nový zbytečný plast.
V průměru v České republice na jednoho člověka se spotřebuje 400 těch igelitek a je to prostě jednorázový nejzbytečnější plast, který se pak rozkládá v přírodě stovky let nebo je někde právě na skládce. Ty jsi zmínil i o brčkách do pití. Je poměrně asi obvyklé, já musím říct, že jsem byla sama překvapená, vlastně, že se prodávají i nerezová brčka. Jo, ale je poměrně obvyklé, že někam jdeme a dáme si prostě v kavárně drink, dostaneme do něho brčko a mockrát ho i vlastně chceme dostat. Mm-hmm. Jo, protože některé drinky přeci jenom, co si budeme povídat, chutnají líp, že jo, s tím brčkem. Člověk si to líp vychutná. Ale jak to vůbec může být pro kavárny provozu schopné? Znáš třeba nějakou kavárnu, která zavedla takhle nerezová brčka? V poslední době docela dost kaváren to zavádí a i se s námi radí, ale je to většinou jsou z těch větších měst a snaží se působit ekologicky a možná i stylově. My jsme právě opět vyrazili tentokrát do kaváren a ptali jsme se kavárnic, co oni na to a jak to vlastně mají s plastovými brčky. Tak pojďme na to mrknout. Máte představu, kolik zhruba plastových brček spotřebujete v kavárně za týden? Asi tak 120 kusů. Přesně jsme to nepočítali, ale můj odhad je přibližně 40 brček týdně, takže za měsíc tak 160. Ale jedná se pouze o letní měsíce, v zimě téměř brčko nepoužíváme. Tak naše kavárna spotřebuje za měsíc v průměru 550 plastových brček. Dokážete si představit, že byste do provozu zavedli kovová omyvatelná brčka? Tak to určitě ne, protože vlastně v myčce by se ty brčka neumyla a ve dřezu to by bylo pro nás hrozně nákladné a časově vlastně náročné. To si nedokážu představit, poněvadž tady máme tak silný provoz a nestačili bychom to ani umývat a měli bychom strach i ohledně krádeže. Byli bychom moc rádi, tuto alternativu jsme hledali, zatím teda vy jste přišli s tím návrhem, tak my bychom je rádi využili. Jenom musím zjistit, co se týče toho nerezu, zda je to vůbec možné z hygienických důvodů. A stává se vám někdy, že přijde nějaký zákazník a řekne, že brčko prostě do drinku nechce, nebo si přinese své vlastní? Toto se mi bohužel nikdy nestalo, spíš naopak, když tam to brčko neměl, tak je chtěl a požádal o ně. Tak to se nám určitě nestalo, spíš se doptávají, jestli jim přidáme brčka, nebo když vlastně nedáme. Ne, vůbec nikdy se nic takového nestalo. Brčka opravdu neodmítají. V jedné z kaváren nás kavárnice upozornili, že brčka na Zero Waste, která jsme jim ukázali, mají o hodně menší průměr než brčka, která používají, takže jsem si objednala ten nejvíc zrníčkový drink, který tady mají a jdu vyzkoušet, jestli brčko na Zero Waste obstojí i před těmi velkými zrníčky. Tak zrnička nejsou problém, ale slupky od borůvek trošku dělají problém. Tak jak jsme viděli, tak Zero Waste brčka úplně neobstála před mým zátěžovým testem na kousky ovoce. A když jsme se tak bavili s kavárnicemi, tak všichni se v podstatě, i když ten byl vlastně jeden pozitivní ohlas, tak se všichni shodli na tom, že by bylo potřeba, aby ty brčka byla vlastně větší v průměru. Mm-hmm. Jo, za prvé kvůli omyvatelnosti. A za druhé, aby vlastně nebyla zahnutá, jo? Protože ty brčka, která se většinou prodávají na Zero Waste, tak mají ten ohyb, takže to spíš takové to osobní brčko, ale oni by potřebovali spíš do toho kavárenského provozu ty větší brčka. Setkal ses už někde s takovými těmi velkými? S takovými velkými brčky jsem se teda ještě nikde nesetkal, ale myslím si, že existují a do budoucna se dají někde sehnat určitě. Takže je to v podstatě ten Zero Waste všechno na cestě, jak tak poslouchám. Je to na cestě, ano. Abych to shrnula, tak ty nejenom, že žiješ tímhletím Zero Waste Life životem, ale snažíš se ho i dostat mezi ostatní, snažíš se ho nějakým způsobem propagovat. Takže co vlastně děláš pro tady tuhle tu propagaci tohohle životního stylu? Takže společně s Radimem píšeme blog, provozujeme e-shop a tento životní styl se snažíme hlavně propagovat pomocí sociálních sítí, jako Facebook a Instagram a hlavně taky ústně s kamarády a se známými. Zmínil ses o tom Facebooku, kolik lidí vás tak sleduje na tom Facebooku? Na Facebooku momentálně se pojíme na číslech jako 850 lidí. Ohledně toho vlastně životního stylu jako takového, kolik času
ty třeba tomu dáš, nebo musíš o tom vůbec ještě přemýšlet, když jdeš nakupovat, nebo je to všechno už automatika za tu dobu? Tak něco už je automatika, ale práce je furt hodně a věnujeme tomu oba dva 2 až 3 hodiny denně. 2 až 3 hodiny denně jenom tomu životnímu stylu nebo i té propagaci? Té propagaci, hlavně. Tomu Facebooku, Instagramu, blogu a právě e-shopu. Martine, já myslím, že jsem se dozvěděla všechno, co jsem chtěla na takový úvod o Zero Waste. Doufám, že i naši diváci se dozvěděli všechno, co by je mohlo napadnout o Zero Waste Live. Takže já ti děkuji, že jsi udělal čas na Tišnovskou televizi. Budu se těšit zase někdy brzy na viděnou. Děkuji. A diváci, ještě mi nikam neodcházejte, protože my jsme si pro vás připravili takový krátký videonávod na to, jak vůbec začít se Zero Waste Life. Začít žít bez odpadu vyžaduje v prvé řadě uvědomit si, kolik jej vyprodukujete. Kolik plastových sáčků si za týden vezmete na pečivo? Kolik z nich znovu použijete a kolik rovnou vyhodíte? Není třeba všechny plasty do jednoho počítat, ale mnohé z nich můžete nahradit stálejšími produkty, které stačí nosit s sebou. Plastové tašky na nákup, které jsou dostupné v každém obchodě, můžete nahradit látkovou taškou s různými motivy nebo síťovkou. Látkovou tašku s motivem z dovolené budete na nákupy nosit rádi, jinde o to ji nezapomenout doma. Plastové sáčky na pečivo se dají nahradit stejným způsobem. Na různých e-shopech nebo v bezobalových prodejnách se dají koupit látkové pytlíky různých velikostí. Do jednoho si dáte rohlíky a do dalšího třeba ovoce. Jednorázové plastové výrobky, jako jsou brčka, kelímky nebo petlahve, se dají nahradit nerezovými produkty. Pokud jste ve schonu a jste zvyklí jíst na cestách, vozte sebou alespoň cestovní příbor. I koupelnové výrobky mají svou Zero Waste verzi. Zatímco plastové kartáčky málo kdo hodí do tříděného odpadu a končí v oceánech, zubní kartáček z bambusu je recyklovatelný. Po opotřebení jej stačí přidat do kompostu. To bude z prvního magazínu vše. Dejte nám vědět, jak se vám pořad líbil. Napište nám na e-mailovou adresu nebo zavolejte do studia. A pokud znáte někoho, kdo se věnuje zajímavé činnosti nebo máte téma, které byste rádi viděli na svých obrazovkách, dejte nám vědět. Třeba tak příští díl budeme točit právě u vás. Těšíme se na setkání.